vernisáži. Je to vernisáž fotoklubu F8, je to 13. jubilejní výstava a nese název Samotáře. A ještě dříve, než vám vysvětlíme, proč nese ten název a proč jsem tady jako maškara, tak máme pro vás takové malé, milé překvapení. To je takové. Všichni jistě znáte zdejšího rodáka Adolfa Zíku. Kdo ho zná? Stejte se. Kdo zná a... Takže všichni určitě zná. A víte, že při jeho pracovní vytíženosti je pro něj složitý, aby se sem vždycky dostavil, když je nějaká taková vernisáž podobná té naší. No a stejně to dneska taky neuvidíme. Takže my si musíme vystačit sami. A aby vás tady trošku bavilo, tak jsme si vymysleli pro vás nějaký zajímavý takový soutěže a ceny a tak. Takže, abychom tak nemluvili, tak rovnou začneme. Až nám rozhodí nečeká. Takže ještě k tomu Adolfovi. No, to není vidět, jak tady světlo. Vydržíme ještě Adolfa. Takže k tomu Adolfovi. My jsme ho neslovili, ale on to nepřijel. Takže první soutěž bude mít na starosti náš soutěžmen Radek. Dobrý večer. Právě soutěž, která se týká jedné samotářů, kterou dnes hodíte na stavě. A tady ta fotografie. Je to fotografie soutěž samotáře a národné otázce. A otázka zní, kde tato fotografie vznikla? Samozřejmě nechci slyšet odpověď na stadionu, to podají pro všichni. Jestli chcete nějakou nápovědu, tak na tom stadionu se v roce 1988 konalo mistrovství světa, Evropy ve fotbale. Niko. No to řek. Jak se ten stadion jmenuje? To nevím. Dobře, máte půl bodu, pane Zruče. Další zajímavost tohoto stadionu nebo tohle komplexu je, že letos se tam bude konat veletržní erotického zboží. V roce 1974... Olympijský. Ano, kdo to řekl? Takže jedná se opravdu o olympijský stadion, jenom podotknu, že tuto fotografii vyhodí Luděk Jánoš. Je to olympijský stadion v Mnichově a první knihu Zapomenuté dědictví, kterou fotografoval Ladislav Hošek, získává slečna Petra Kusová, jestli se nepletu. Vlastně k té výstavě. Proč samotář? My jsme tak přemýšleli, jakým způsobem, jak nějaké téma fotit, by nás oslovilo, co by jsme mohli všichni stvárnit, aby jsme pomohli vás, aby vy jste měli z toho nějaký zážitek. No a bylo to jako vždycky, no prostě nás to přišlo nenapadlo. Naším velikým vzorem, když už jsme teda zvolili výstavu nebo název samotář, naším velikým vzorem se stal Sámo. Pro místní, znalé, kulturní Franský Kubec, vůdce kmenového svazu Slovanů, existujícího v 7. století. Když to svaz byl znám jako Sámova říše. Sámo se přidal na stranu Slovanů, společně pobili mnoho nepřátel a ve vítězném boji prokázal takovou statečnost a velitelskou dovednost, že byl zvolen za krále. Přesně se neví ani to, kam až Sámova moc sahala, ale přesahovala hranice dnešních Čech a Moravy. Záznamy franského kronikáře Ferigara popisují další vývoj těmito slovy. Tak se stalo, že Sámo založil první slovanskou říši, oženil se a pak s 12 slovanskými ženami měl si 22 synů, 15 dcer a šťastný pán 35 let. Všechny další boje, jež za jeho vedení sváděli Slované z Avary, byly vítězné. Jelikož jsme byli těmito schopnostmi, se Sáma všichni ohledali, založili jsme v rámci fotoklubu vyšetřovatelsky badatelskou komisi, objasnění rozsahu Sámovy aktivity, účinnosti a jeho schopností. Zde ovšem musíme sebekriticky poznamenat, že někteří členové komise, nebudeme jmenovat,
spíše než sámovými schopnostmi, byli ohromeni počtem sámových manželek. Toužili v tomto fenomenu přijít na klub a proto se zapojili. Takže, přátelé, vyšetřovatelsko-badatelská komise byla samozvolená ve složení. Sám vedoucí komise, poustevník Jiří Luz, zde. Specialista na původní samonázvy, Radek Štumpaver, zde. Zkušební samotář Pavel Klujber, zde. Později budeme kolegu potřebovat názor neukázce. Samojazykové korektory, magistra Jana Kučerová, zde. Samozvaný specialista na filmovou tvorbu, Milan Maxa. Velmi, ale velmi vzdálený samodohled, pan Aleš Stříbrský. Zde. Zde na tomto místě upozorňuji, že všichni členové jsou samozřejmě spoluci. Na výstavě dále spolupracovali Eva Matisová, ještě jednou, Ivan Štětina, toho času Palpák, Sám Palpák. Karel Rapenau, zde. Luděk Jánoš, zde. Miloš Musílek, zde. Miroslav Žík, nepřítomen. Saloma. Pavel Baček, zde. Rostislav Štětina, Rostělo. No asi jo, no asi zde, no. Alebo zde. Takže ze samostatné práce osamoceného kolektivu naší komise samozřejmě vyplynulo několik postřehů sámu. Samozřejmě, sám nebyl vůbec a obchodník, ale i starověký učitel v mnohých oborech. S menší nadsázkou bychom mohli říci, že byl takový Jára Cimrman středověku. Do dnešních dnů se nám dochovala slova, která popisují samou aktivity nebo činnosti, které učil starověké Slovany. Pojďme si některé z nich projít a říct si něco málo o jejich významu. Například samoobsluhu. To je jasné. Učil Slovany jako správně obsluhovat. Samovar. Učil Slovany kuchařskému umění. Samohonka. By to bylo zavádějící, ale byla to samostředověká verze hry na hodinu. Samosol. První samoslovanské pivo. Samice. Pojmenování pro sámo 12 slovanských žen. Samohana. Zde by taky mohlo být k nějakému zavádění, ale byla to samová manželka Hana po samotě. Samohláska. Teď se dostáváme skoro do současnosti, tento termín nám přišel až sem. To je osamocená strážní budka nedaleko hraničního přechodu strážní. Samostříl. Ano, že chápete, na samohláskách používaná bezobslužná zbraň, zabraňující samovolnému opuštění republiky. Samoletka, pozorní B, je to oddělení hlavy od zbytku těla při samospuštění, samostřílu, samospouští a samohlásky. Přejdeme dál. Samoděržavý. Období panování sáma. Fajnšmekry 624 a 659 našeho letošku. Samozva. Zde máme dvě varianty výkladu, naše komise se ještě nestačila shodnout na to správném výkladu. Jsou dva. První, kulturista amatér, který si myslí, že je Schwarzenegger. A nebo druhý význam, výsledek naší přednášky. Pak máme další výraz, samalion. To je středověké létadlo. Dále, samosed. Co vás napadne? To sámo a intimní význam. Samopál, dle poznámky naší komise, nástroj, který budete hledat ještě před koncem vernisáže. Samouk, člen naší samokomise. Samizdat. Sámou osobní data, samozřejmě. Samospoušť. Stav bytu obývaného samotáře.
Sáma Sutra. Kama Sutra pro samotáře. Máme pokladičku Samsung, první sámové servo. O původu hesla z oblasti dveřních systémů brano zavírá samo, co jistě nemusím rozpovídat, nebo jeho vznik je zcela zřejmý. Tolik tedy jako něco málo výsledku naší komise, protože komise je pracovitá, a když jsme pro vás připravili následnou ukázku spočívající v praktickém popisu jednoho samotáře. Ale než se nás samotář připraví, samotář Pavel, máme zde další soutěž. Otázka zní, počet sedaček na fotografii. 590. 573,5. Počet celých sedaček, já to přesně. 574. Ještě to ještě. Já mám teda na nějakou nápovědu, která vám pomůže. Původní kapacita stadionu byla 80 000 míst. Nyní je snížena na 69 250 a podle některých zdrojů na 71 799. Nevím, kdo to teda takhle spočítal. Možná nepočítal tu sedačku osazenou naším samotářem. Takže zkuste ještě někdo se trefit. Já vám teda ještě trošku poradím, bylo to víc, než tady byly typy, ale ne o moc. 615. 800. Dobře, těch 800. Já si myslím, že to je hodně blízko. Bylo to 870. A já vám najdu vzoreček, podle kterého jsme to spočítali. Takže tady vám dávám knížku, která se hodí malému fotografovi a jmenuje se to Vyvolává a tečuji sám. A já zase poprosím Jirka Pasedla. Takže přátelé, budeme pokračovat. Já bych poprosil našeho samozvaného samotáře a fotoklub F28, aby se všichni zúčastnili popisu samotáře. Takže prosím fotoklub. Chcete vidět, že jste zrovna popisujeli samotář. Kdybyste se chtěli někdo přidat popsat samotáře, máte prostor. Já nic to nebudu nic. Tak to si přidáte do popisu samotáře. Jak to video? Mluvil je sám. Ještě někdo? Takže jako názorný popis nám prostě myslím stačilo. Děkujeme tomu technikovi. Tento plášť bude součást expozice. Takže teď přejdeme k další části naší vernisáže přednášky. Jak my v fotoklubu říkáme vernisáž. Tak je několik dalších samopostřehů o tom, jak nám sám odkaz přidívá až do současnosti. Můžu uvést třeba folklorní písně. A já sám, vždycky sám své komučky osedlám. Že zde můžeme vidět naprosto jasný odkaz sám. Lidová přísloví můžeme zmínit, že jo? Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Nebo z Bible, přísloví 21:19. Lepší je žít sám na střeše, než v domě s ženou svárlivou. Jistě polovina nás to vystroucí. Nebo známe, jak se domaloval heslo, lepší být sám s vrabcem v hrsti, než holubem na střeše. A v tomto okamžiku bych rád přidal slovo našemu specialistovi na filmovou tvorbu, Milanovi Maxovi, který vás seznámí s naším odhalením z hlediska filmové tvorby, z hlediska vlivu sáma na filmovou tvorbu ještě až do současnosti.
Samozřejmě, že sám obraz nezískal bez povšimnutí ani ústředních filmových režisérů. Kteří ve své tvorbě sami nastavují zrcadlo fenoménu samotářství. Uveďme tyto filmy. Samotář ze cyklu, Samotáři, Sám doma 2, 3, 4, Na samotě u lesa. Předsedo, nějaký samizdat. Prosím vás, tohle je jenom naše, no, já se za to strašně stydím, ale to je součást našeho fotoklubu, tito dva pánové. To je taková buňka zvláštní. Oni nesouhlasí s naší tvorbou, s této komise, jako, ale jako no, pánové, stydte se. Když si to nebude opakovat. Zjevně osamocený názor. No, naprosto. Robinson Crusoe, Samotář cyklu, Samotáři, Sám doma 2, 3, 4, Na samotě u lesa, komedie století samotného Mě baví svět, oblíbené seriály 4 samotáři a pes, Soudružka samotářka za pultem, 30 případů majora samotáře, samotářka se zlatou hvězdou na čele, samotáři prchni, se samotáři nejsou žerty, Anna samotářka, jak svět přichází po samotáře, samotáři na chmelu, samoturni, a tak dále, a tak dále. Takže přátelé, vidíte, že odkaz Sáma je nám zůstává až do současnosti, a to ve filmové tvorbě a v mnoha dalších oborech. Tak. Ještě bych se zmínil jeden film, jako seriál filmu Samotář 027. A myslím, že teď máme čas na další soutěž. A znovu náš panel. Tady najdu. Mám tam zase naši oblíbenou fotografii. A už asi říkají na otázku. Otázka zní. Součet čísel na sedačkách všech na této fotografii. Každá sedačka má své číslo. Já to bych nechal cítit, jestli se někdo pěkne, možná to bude rychlejší. 6500. Rád bych pana Krásu ocenil, protože sami jste to nedokázali spočítat. Čísla na fotografii nejsou čitelné. Takže ocenění tady já si myslím, že nejvhodnější dárek je velká kniha fotografie pro začínajícího fotografa. Dozví se tady třeba takový návod, jak zakládat film do fotoaparátu, jak je to mezi svítkovým filmem, kinofilmem, a polaroidem. Takže pokud to tam budete Nápustíme si ruku. Přátelé, prosím vás, soutěž o Sáma Sutru bude něco později. Takže přátelé, dále naší komisi při našem výzkumu, naší badatelské činnosti zajímalo, co na téma samotář říká náš věrný přítel Google. Takže my jsme zadali do Google sousloví samotář a báseň.
Vidíte sami. A na 467. místě na nás vyskočila Valiho básek. S názvem Jak jinak než samotář. Jelikož jsme tak oslovení tou básní, tak jsme se jako fotoklub rozhodli vám ji tady přednést. A navíc jsme se cvičili takový krásný kousek, no, to musíte vidět. Takže přátelé, já jsem byl, prosím fotoklub, aby nastoupil. Než nastoupí fotoklub, tak já vám řeknu, jak to skutečně bylo. Mám tady říct, že jsem tu pověřen recitaci. Pravda je taková, že nikdo si toho nechtěl zhostit, tak to bylo zase na mě. Takže přátelé, Valiho báseň Samotář. Měla ho ráda, měl ji rád. Chodila sama, úsměv jí na ústech řál. Pátrala po cestě, zkoumala sebe, hleděla do dálky, hledala tebe. Myšlenkou složitou vzkázala světu, až najdu si přítele, řeknu mu svatou větu. Miluji, jak nádherné a zároveň bolestné to může být. Napiš tečku, otoč list, najdi sílu zase žít. Konec samotná, šlape si trávou, iluze ztratil, nohy za něj šlapou. Příběh svůj vypráví, do nebe sám, o lásce, pocti, jedno přísloví znám. Neopětovaná láska je jako šíp zabudnutý na místo, odkud ho nejde ani s vypětím všech sil vytáhnout. Napiš tečku, otoč list, najdi sílu zase žít. Překonal strach, otevřít srdce, nebát se člověka, co mluví trpce. Strach rozdat se pro něj, být mu vstříc, vzpomínky minulé bolí stále a víc. Mladík za dveřmi pošetá špírkou, myšlenku hlubokou, že chce být se svou dívkou. Už dávno vím, že bolest je to, co není vidět. Je to neviditelná jizva, kterou člověk spatří ve chvíli, kdy má nejméně sil. Napiš tečku, otoč list, najdi sílu zase žít. Ušel kus cesty, sílu svou čerpal, vrátil se zpět a vesel zpíval. Mozek jde stranou, funkce své vypíná, teď je tu láska silná a čitelná. Už není čas váhat, ani vyčkávat snad. Srdce si svázala, dala životu mat. Život je hrou, škola životem, život bez lásky, raději mě zabijte. Napiš tečku, otoč list, najdi sílu zase žít. Přátelé, není okamžik, kdy jsme si ji nepřeříkávali a necitovali z ní úryvky. A oslovila nás tato lid, že jsme jmenovali Valiho čestným členem fotoklubu po dobu trvání vernisáže. Takže Vali, vítej do fotoklubu. Na počest Valiho jsme jako fotoklub složili báseň inspirovanou jím, samotný Vali. V kombinaci s naším koníčkem, což jste si jistě vědomili fotografování. Takže vznikla tato fotobáseň, jím inspirovaná. S vaším dovolením ji opět odrecituji já. Důvody jsou stejné jako před. Nikdo to nechtěl. Báseň pro Valiho. Foťák zapnout nešel. Chuť fotit mě přešel. Málem jsem se věšel, ale pak jsem nešel. Nevřelý zapnout nešel. Já tolik jsem se těšil. Pak Valiho jsem slyšel, depka ze mě vyšel. Tolik. Vidíte, že i členové fotoklubu, kteří se zabývají vlastně takovou obrazovou stránkou, když jako jsou osloveni tou poetickou stranou našeho umění, hlavně Valiho umění, tak z nás něco vyjde. Takže přátelé, jsme to nezdržovali,
ve čtvrtek bylo soutěže. Asi vás překvapí další foto, tady je ten Bali. Další fotografie do soutěže. Otázka zní, a vy se připravte. 3. Kdo je samotář na fotografii? Bali v roce 1972. Tak tato informace je zcela vyčerpávající. Zcela nečekám. Sám Bali, osamocen na samotné sedačce olympijského stadionu v Tihově. Takže já ten paní Nevě předávám knihu, což je odkaz Adolfa Hitlery, poslední kniha století, Který nepřijel. Podotknout, že je s podívem, že tuto otázku uhodla členka fotoklubu. Předávám toho. Přátelé, já bych jenom podotkl, že naše komise se v současnosti zabývá tím, jestli Bali v tomto okamžiku neskládá zrovna tuto svou slavnou báseň Samotář. Ale po výsledcích našeho vládání vás jistě budeme informovat. Takže přátelé, sleduji si poznámky. Tímto okamžikem jste slyšeli Baliho píseň, Baliho báseň a naši báseň, tak považujeme tuto vernisáž za dokončenou. Baliho za vyloučeného a dostanu za zahájenou. Vám přejeme, abyste se měli dobře, aby se vám to líbilo, aby tyto nádherné, úžasné a krásné fotografie se vám líbily. A ze slému samochvála smrdí.